Přáli byste si, aby to mezi vámi ve vztahu zase trošku víc jiskřilo, anebo hodně víc jiskřilo? Určitě nejste sami. Já se často setkávám s tím, že si partneři postesknou, že po těch letech už tam není tolik vášně, že to takzvaně vychladlo. A je to obrovská škoda, že se tenhle mýtus, že vztah po pár letech vychladne, nějakým způsobem usadil v naší společnosti. A to, že to vychládá takzvaně, to není jenom záležitost každodenní rutiny nebo to, že už nejsme pro sebe noví a neznámí. Hraje tam roli ještě jedna věc. A dokonce za to nemůžete úplně vy sami, protože velkou část, lví podíl, na tom nese i naše společnost. Říkáte si, jak to může být? My totiž žijeme v době, kdy už není tak pevně a jasně dané, jaká je ženská a jaká je mužská role. A tak se setkáváme s tím, že ženy i muži zastáváme hodně maskulinních a femininních kvalit nezávisle na tom, jaké máme tělo. A velmi často se setkávám s tím, že ženy zastávají těch maskulinních kvalit víc, než jim dělá dobře. A vlivem toho jsou vyčerpané, unavené, ztuhlé. Co to jsou ty maskulinní kvality? Je to tak na bránku, velký pocit zodpovědnosti, pocit, že nemůžu věci pustit ze svých rukou, pocit, že ani nechci pustit věci ze svých rukou, protože by mě to uvádělo do nejistoty a zranitelnosti. Je to pokus o efektivitu, rychlost, výkonnost. A ženy v současné době jsou velmi dobré v těchto kvalitách, ale často je to na úkor jejich vnitřní pohody a radosti a uvolnění a dokonce i fyzického zdraví. No a na druhé straně u mužů se můžeme setkat s tím, že ty tradiční maskulinní kvality, alespoň u některých, dalo by se říct, polevují. A co to jsou ty maskulinní kvality? Je to struktura, disciplína, jasnost, tah na branku, a patří sem testosteron, patří sem svaly. A mnoho mužů dnes necítí úplně ten důvod, proč by tohle všechno měli dělat. Proč by měli nést tu zodpovědnost. Mají třeba i takovou sníženou chuť do života a tolik jim nedávají věci smysl a spíš usilují o nějaké pohodlí. A tohle všechno se potom podepisuje i na přitažlivosti ve vztahu, kde jsou ženy až moc vyčerpané, až moc stuhlé a vlivem toho vyčítavé a nepříjemné na partnera. A muži jakoby nenacházeli tu cestu k své pevné, stabilní a silné roli v partnerství a v rodině. A znovu chci říct, že to není ani tak nějaké osobní provinění nebo partnerská chyba. Je to zkrátka něco, s čím se v dnešní době v naší společnosti setkáváme velmi často. Proto je i téma takzvané polarity, té hry mezi tím mužským a ženským pólem, velmi důležitým bodem našich kurzů pro páry. A kurz Láska a polarita je vysloveně zaměřený na to, aby vám pomohl obnovit a prohloubit, rozjasnit a posílit takovou tu jiskru a vášeň ve vztahu. Takové to, co vám dodá energie do těla, co vám dodává radost do života, co vám pomáhá cítit motýlky v břiše, a to třeba i navzdory tomu, že už jste spolu 10, 20 let, co způsobí, že večer nemáte jenom chuť si takhle jako lehnout a spát, ale že cítíte ten náboj láskyplný a jiskrný, který máte chuť se svým partnerem žít. A toto se potom prolévá i do vašeho každodenního života. Není to jenom o vztahu. Ta jiskra pak přechází i do dalších oblastí vašeho života. A opravdu stojí za to ji kultivovat. Nespokojit se s tím, že tak už jsme spolu nějaký pátek, už nám to vychladlo, už to nejskří, to je normální. Ne. A té jiskry, energie a radosti se opravdu nechcete vzdát. A pokud si chcete prožít a do svého života ukotvit, jak kultivovat takzvanou polaritu ve vztahu, jak se jako žena dokázat víc uvolnit, odevzdat a užívat si to bezpečí a pevnost a ochranu, kterou můžeš jako žena cítit u svého muže,
A jak si jako muž opravdu stoupnout do své síly, do svého středu, do svého klidu? A jak být takovým pevným bodem pro sebe i pro svou ženu a svou rodinu? Navzdory tomu, že občas i ve vztahu a v rodině procházíte různé bouře. Ale když jsi ve své síle, tak ono ti to nebude vadit. Navzdory tomu, že žena třeba bude emoční. Dokonce si to budeš užívat a její emoce budeš dokázat využít pro podporu vášně a jiskry mezi vámi. Pokud vás tohle téma zajímá, pokud byste si přáli svůj vztah oživit, podpořit, probudit a mít opět víc jiskry, víc energie, víc radosti a víc přitažlivosti mezi vámi, tak vás ze srdce zvu na kurz Láska a polarita. Já tomu říkám pětidenní transformační dovolená, protože ona je to taková menší partnerská dovolená, která ale opravdu stojí za to a přinese vám do života mnohem víc úžitku, než když se jenom tak plácnete někde v letovisku na pláž, protože je to hodnota, ze které pak budete moct čerpat nejenom po těch 5 dní, anebo v následujícím období, ale budete-li chtít, tak i celý váš další život.